Kamara, podívejte se na to, to je černý Kamara. Vidíte to, tak máme tady Kamaru jako v Pardubicích. Já vás zdravím, je tu český vidlák. A máme nový šortky. Takže já vás vítám u dnešního dalšího live streamu. Dneska jdeme zkusit vylepšit tady Kamara. A Kamara je nový hráč, který nahradí Johansena. Máme nového hráče, Kamaru, takže Kamara, čokoládový Kamara, bude sranda. Jo, bude sranda. Takže tak. A jdeme na ten turnaj. Tak jdeme hrát turnaj, vajíčkový turnaj. Vyzkoušíme play. Vytvářím turnaj. Nalézám hráče. Co to je? Ty brďo, to je hrozný. Proti, to je normální regulérní turnaj. Proti Rakušákovi hrajeme. To je nějaký host. Jo, a je dobrý. No tak, takže teďka vítejte v turnaji. Jare Rosík, zdravím Jare Rosíku, zdarec. Takže první zápas v turnaji nás čeká proti Rakušákovi. Tak to je Libanon. Pozor, to je Libanon. To je úplně háj. Jdeme na to. Gól! Rama dává první gól a prosazuje se. Nádhera. Nádhera. Jo, takhle. Jardo, zdravím. Čau. Aj. Kamara fauluje. Kamara. Pozor, sekni ho, hajzla jednoho, výborně. Pozor. Hoho, pěkná střela. Co dělá ty šašku? Je tu poločas. A jdeme dál. Byl si koledovat, Jardo, to je dobře. Dodržuješ tradice. Faul, Handubers fauloval. Gríša byl nemocný, tak nemohl koledovat. Já jsem byl jenom u dvou paní. Takže já jsem nikam moc nešel. A je tu faul, Kapor, přeprotivník. Gól, konečně Kamara, čokoládový Kamara se prosadil, výborně. Nádherný gól, propadlo Bolmanovi. Tohle už chytlo. Kamara dává další gól, nádhera. Kamarova dělovka, krásně překvapila. Aj, to bude faul. Je to žlutá. Teď bude střílet. Sergio to nedal, výborně. Gól! Paul dává čtvrtý gól, nádherná dělovka. Výborně.
Ale do prdele to dává. Proč to střílíš tak do háje? Ten ho teda sekl. A je to výhra, vyhráli jsme první zápas 4-0. A Libanoncem, jdeme na další zápas. Abdul novej. Co teď? Další zápas proti Mexičanovi, ajajaj. Ajajaj, Mexičan. Jdeme na to, proti Mexičanovi, ajajaj, Sebastián. Se bojím, to už jsou lepší lidi. No jo, to víš, Jardo. Ano, tohle je turnajový zápas. Tohle je turnaj a tohle už není sranda. Tady už jsou dobří hráči. Musíme překvapit okamžitě. Gól! Kamara dává první gól. Výborně. Nádherný gól. A další, Rama, druhý gol. Ajajaj, mastná hlava, žlutá svině, vylučuje. Ajajaj. Díky, Jardo, za název týmu, pochvalu. Ajajaj. Do prčíc. Už plete mě to tady ten messenger. Pozor! Je to roh, museli do bezpečné vzdálenosti vystřelit. A nedal. Cizí rama nedal. Není to go. Pěkná střela, končí v bráně, Tyrone se prosazuje, výborně. Zajímavá střela. A je tu první poločas. Jo, tak tohle gól má nechytil. Ta je zmetek. Malem to nechytil. To je šašek. A Tyronova střela končí v bráně, je to 4-0. Aj, faul, Rama. Rama se sklouzla jak po másle. A je tu vhazování. Nechytl. Skrček jeden rezatej. Gól! Tyron dává na 5-0. A 6-0 Tyron. Faul,
mastné hlavě se něco nelíbí. A je to žlutá karta. No, no, Ramo, nevstekej se. No, je to konec. Vyhráli jsme i nad Mexičanem. Jdeme dál do posledního, asi finále. Máme penízky, výborně. A poslední finále proti Němcovi. Tak to jsem opravdu zvědavý, co to bude. Proti Německu, Němci jsou velmi dobří ve fotbale. Takže jsem zvědavý. Jak tohle dopadne? Jak tohle dopadne? Máme tu finálový zápas proti Německu. Česko proti Německu. A jsem zvědavý, jak to dopadne. A je to gól! Rama dává první gól, výborně Rama. Krásný gól, namazal. Až to připravil přímo do brány. Z kostního zezadu hezkýho. Čokoládová střela, pěkná. Ještě jedna, je to gól, Rama si dává druhý gól. Tak to jde zatím jako přesně po másle, jako po Ramě. Faul. Mastná hlava plešatá dává žlutou kartu určitě. Ano. Tak Rama to teď podělal. Přemazal to. Přemazal to tím máslem, prostě teďko už to přeplácal. A je to gol. Tyron zvyšuje na 3-0. Tak teď to kopl do prdele, úplně zbytečně. Co to bylo? Ještě gól! Tyron dává další gól, výborně. A je to konec první přestávky. Jdeme do druhého poločasu. To chytl Skrček. Rezatej. Ajaj. Ajaj, už ten Plešoun zase něco se mu nelíbí. A je to žlutá karta pro Sergie. Nádherný gól, nádherný přihrávka od Kamary a Tyron dává pátý gól. Tyron má hat-trick, ne, čtvrtý gól už má Tyron, nádherně. Je tu faul od Ramy. Ajajaj. Plešoune, co se ti zas nelíbí, zas to bude žlutá, co? Jsi v tom libuješ, co? Úplně dál rozdávat žlutý.
Bowman v pořádku, vychytal. A dává Rama, třetí hat-trickový gól, nádherný, zatočený, dobrá, tam spadla, je to konec, dámy a pánové. A my jsme vyhráli turnaj, vyhráli jsme turnaj, oh my god, tak to je úžasný vajíčko, velikonoční turnaj, fotbalový, nádherný, vítězství. To je neskutečná radost, podívejte, jak se čokoláda raduje s Kamarou, Tyron, tam jsou všichni. Sergio, všichni se radují, vítězství, je to tady. Je to tady, vyhráli jsme nad Deutschlandákem, nádherný vítězství. A vítězství tohoto turnaje patří našemu týmu Oasis of Nescafex. Vyhráli jsme gemy, máme kalhoty nový. A to je všechno. Zvítězili jsme, ano, je to tak. V tomto turnaji jsme zvítězili vysokým počtem gólů 4-0, 6-0, 7-0. To je neuvěřitelné. A líbí se mi to zatím, jak pořád vyhráváme. Ani jeden gól jsem nedostal. Podívejte, máme nový level, to znamená, že tady budou nový odměny a nový nepřátelé. Skok, taktika, balíček karet, Abdul, Eze. Máme to tam další kartička. Chank nějaký ťaman, to nechci. Tak máme tady tým, musíme vylepšit. Kamara, no upgrade. Podívejte se na Kamaru, jak je dobrý už. Že fialovej. Z toho, jak je natěšený na ty góly. Defender, Abdul potřebuje upgrade. Defender, no tak Abdula tam dáme. No místo koho? Místo tohohle. Když pryč. Luigi, nebo co se... Luigi jde do prčic, toho dáme pryč. To je všechno pro dnešní zápas, díky, že jste se dívali. Co je zas v týmu ještě, jo, ten Abdul nějaký, chce upgrade. No dobrý, super. Máme upgrade, tak už spokojení, mise, collecting, rewards. Musíme pozbírat odměny, my jsme měli další. No, vidíte to, jak to krásně jde, takže to je všechno. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Vyhráli jsme turnaj velikonoční, díky, že jste se dívali, hoďte like, odběr pro více videí, ať vám slepice snášely vajca, já se na vás budu těšit někdy příště. Nazdar, zdraví vás, český vidlák, zdar.